Hošiahošky, ja ako kedysi parkourista, teraz v dôchodku, ale to neznamená, že sa nemôžem vrátiť, si ideme spoločne pozrieť, ako Tari učí Doda parkour. Zároveň nezabudni kupovať merch, ten najlepší merch nájdeš dole v popise alebo realgeek.cz/Twiller. Pripoj sa na náš Discord, discord.gg/Twiller, dojdi za nami na kick.com/Tvalerko. Ach jo, co to je? Ty kráso, to je bída. Ta malá sledovanost? Bro si normálne robí sám zo seba srandu! Jemu to je úplne jedno, oši, tak toto nič! Jemu to je úplne jedno, normálne, že fú, že dobre na views mám. To som inak ja každý večer v posteli. Co budu točit, ty kráso? Zavolal Doda. Hej, Tari, Co zás? neučil si náhodou, kdy si youtubery Tam mohli dať prestrih na Doda. Tam reálne mohli dať prestrih na Doda, to by bolo cool. parkour? Jo, Nice Fizim robil, hej? Ty kokos. Ty, 39 000 je málo. Nemyslím si, že 39 000 hľadnutí je málo, ale nie je to buď toľko, nakoľko bol zvyknutý, alebo to nie je toľko, koľko by potreboval. Lebo keď chceš tankovať ten jeho Brabus, tak to není lacné, kámo. OK, skoro. Kámo, tam boli všetci, a kde? Hej, Tari! Kde mám ja pozvánku? Zavolaj OG youtubera. OG parkouristu. Kámo, video starým, to neviem, či by prešlo. co jako? Tak to vrať zpátky, ne? To je vlastně brutální nápad. To je 3/4 youtuberov, kámo, keď nevedia čo. Ideme naspäť k našim koreňom, ideme vrátiť naspäť staré série, ktoré fungovali 10 rokov naspäť. Obnovím sérii Tari učí parkour. Tentokrát neučím jen youtubery, ale všechny známé osobnosti. Takže Skade má bro editora. Dajte mi kontakt na jeho editora, prosím, mne už sa nechce editovať samému videa. Bro, ozví sa mi, jak si editor, ozví sa. Koho zničíme jako prvního? hej Dodo, jdeš do toho? Váš bejku, na tohle čekám 8 let, už jsem skoro zestárnul. Tak jo, tak To znie ako AI-ko, nie? se vidíme. Tak jdeme zjistit, jestli Dodo přežije aspoň rozcvičku. Ty kráso, kde je ten Dodo? Tady jsem bejku. Co, čau, kámo? Jo, chápeš? Počkaj, ale toto je vyšší ako Tari. To je halus. Ale Jowline má riadnu, akože ulecenú. To, že jsi první člověk v téhle sérii. Otevíráš prostě Tari učí parkour sérii od Ale editor kúkuje, editor mu varí normálne, ty kokos hoší. znova. Náravno to otevřu s nějakým dobrým výkonem, proč si věřím. Bro, pozri, aký otlačený, on spal, Dodo spal. Kámo, tam došiel, pozri sa, rozospatý, jak telo, on spal, kámo. 4 kategorie. V každé kategorii je 5 triků a když je splníš, tak za každý trik je 1 bod. OK. No a Ok. dostaneš i bonusový body, pokud se budeš snažit v každé kategorii. OK. Celkem můžeš nazbírat Bro normálne spravil bodovací systém, všetko. 24 bodů. A pojď teď rozcvičku. Preco nahoru, dolů, zvládneš? Já nevím, Jak nic, takhle parkour. Musíš Ale dupka, Dotko, nemal by si dupkať, ale toto mal Tari vysvetliť. to padat na střed stolu, protože tam je noha. Ty jsi dobrý, koukej, tohle se trochu hejbe, nevadí, pojď to Kamo, my keď sme takto skákavali parkour, tak na nás raz tetka zavolala, mestských policajtov, že ničíme betón. Že ničíme betónové kocky. A že ich opotrebovávame tým, že po nich skáčeme. Čo? Jako? Počúvaj. A ten policajt, že dajte mi občiansky. A ja, že nemám. A ja dal som šprity preč úplne. Normálne som zbizol som jak 5 korún. Normálne, tak som zdrhol, hovorím, nebudem mať problémy pre starú nejakú tam grazlicu. Nič nebude. to je nebezpečné. Držím. Dobrý, kámo, hej. A jako nějaká rozcvička, jakože takhle? Ano, proběhneme se, rozehřejeme se trošku, dáme mobilizaci. Ale dobre, akože... Počúvaj. Začiatok má edit a teraz není moc ten edit. Ja mám pocit, že youtuberi needitujú po internetu. Dobre, sám niekedy sa mi nechce, dobre. Kloubů, tak pořádná rozcvička musí být. No dobre. Proběhneš se později. Teď úplně nejtěžší skok na začátek. Ty bylo to je docela těžký, ne? To mu takto lupovne na začiatok? Však si rozbije kolena. Jo, je mega těžký, kámo. Radši to přepál. OK, dobre.
Takže jsi skákal někdy parkour? Jo, konga, jako takový jako malý věci. Tak to dostaneš hodně bodů, kámo. Vaut, kámo, že... Vaut je přes Ale počúvajte, taká jedna vec. Nepríde vám to, že Tari sa trošku krotí pri tom Dodovi? Že je taký trošku, kámo, ten je hrozne otlačený od spánku. Že je taký trošku, taký chutný je, taký je jak perníček, víš, taký úplne jak macko úplne. Dotko, no tak teraz daj preco, víš, jak. Tari! Však čo už sme vyhrotili na kameru? Je takhle, to ve Fortniteu, kámo, jsou takový, no to je jedno. Můžu fotku? Čau, hele, tady můj kámoš Dodo, znáš ho? Já jsem tě včera udělal streamovat. Fakt. Á, dobre, toto je hoši, toto sa mi... Počúvajte, ja vám musím povedať, so mnou sa teraz ľudia odfotili, kamo. A ja som normálne mal trému. So mnou sa 2 roky, jak sme boli v Amerike, sa absolútne nikto so mnou nefotil a chalani za mnou došli, že môžeme fotku, že... A ja, že no, že dajme. A on, že kamo, že ja som taký šťastný, že som ťa stretol. A ja že čo si? A on úplne, že ja som taký šťastný, že som ťa stretol. A počúvaj, ja neviem skade, ale normálne sa zapol spawner, so mnou sa odfotili 2 chalani a zrazu spoza rohu úplne, kamo, jedna čajka. Počúvaj, jedna čajka sa so mnou išla odfotiť. Ona, jak sa chcela so mnou fotiť, tak jej sa takto klepal prst a ona nevedela stlačiť, že otočiť kameru. Že to je halus, to je strašne cool. Ja normálne vždycky cením, keď niekto za mnou dojde sa odfotiť, lebo pre mňa to strašne veľa, kamo, znamená. Strašne to veľa pre mňa znamená, kamo. A ešte my sme boli v DMke so ženou a nejaký chalan, že kamo, to je on! To je on! A on že, kto? Že tam je Twiler, ale hovno. A on že, hej, a koľko má odberov? A on si to našiel na telefóne a on že, 100 000, čo? Tak tu chcem fotku a ja úplne, že To sa tak cítil, jak taká malá celebritka, víš, jak. Jdeme na to. Mě budí strašně stehna. Sakra, on nás chytá. Bro, je normálne rekvizita vo videu. Domino, tady máš Taryho. Ukáž. Jo, Bro, tak zdraví. normálne volá celej rodine. Ale chápem, to je cool, takto stretnú niekoho, koho máš fakt rád. Ďakujem za... Čo? Prečo som prečítal? Ďakujem. Gratulujem za 100 000 subov. Díky, bro, cením extrémne. Cením. Mua, tu máš pusku na čelo. Dúfam, že máš viac ako 8. Potom by som sa cítil ako kňaz. Jo, vystrihnite to preč. Preč. Vystrihnite to preč. A my jdem skákat parkour. Zatím čau. Dú. Hele, ještě... Ale teta je šťastná. Pozri, on si dal spraviť ešte aj nálepky! Čo? Taková pozornost. I samolepka nová úplně. A drink. Hele, rozcvičení pokračuje balancem. Nebudem sa vyjadrovať na nič, alebo skôr menej ako 8 Tibeťar. Nad 8 to už je expired. Počúvaj, never beating the allegations. V živote normálne. Počúvaj, stop, hej. Vieš, jak sa hovorí? Že čo sa stane vo Vegas, zostane vo Vegas? Tak tu sa hovorí, že čo sa stane na streame, ostane na streame. Dobre? Nespěchej, soustřeď se. Kámo, ten balans je pro mě těžký dost. Balans v parkouru je nejdůležitější věc. Balans je základ. Kamo, ten Tari je fakt kľudný. Hoči jednotku do chatu, ak vám príde, že Tari je že extrémne kľudný. Že normálne jak taký gumimacko. Hele, Dodo, bojíš se vejšek? Tak jako maličko. Maličko, jo. Tohle Lebo ja mám reálne pocit, že je fakt akože dosť taký výžiak. Taký v čile. úzká zeď, co už. Docela jo. A pozor, budeš mít pod dnešku strašně odřený ruce. Ne. Základ v parkouru je zápěstí a kotníky. Strašně. Ale Dodo je strašně jako sportovec, takže to... Kamo, ten ho normálne glazuje! Normálne Tari glazuje Doda vo veľkej 2026 in the Big 26. Normálne Tari glazuje Doda. To je crazy. Hej, kamo, čo? On chce byť kamoš. On chce byť veľmi kamarát s ním, bro. To je v klidu. Já jsem teď měl problém s zádama, spodníma. Jo, to mám taky teď. A i s zápěstím, mám tak 4 měsíce. Já jsem benchoval a takhle mám jít pod bench. Čili takhle se prohledím. 6, 7, dejte tady mu odběr! A sledujte Doda na streame. Narůst cvičku. Mohol to lupnúť, bročáčko. Mohol to lupnúť. Co se týče workoutu, nejvíc easy věc. A keď prídeš ty tam, však ty si v tom hrozný. Wow. Dajte mu permanentný ban do konca života. Tak. Počkaj, to Alu sa predvádza. Nevím, jestli zvládnu, kámo.
Víš co prají, brácho? Těžký ne? To je mega těžký. Zkusit to můžeš. Tak. On je úplně šťavý, to je mega těžký. Dobře! No! Tak to je lehký ne? A dobré. Docela. Cože? Kolik lidí by tohle dalo? Bum! A držíš? Kámo, cením tě. Díky. Půjdeme. On je normálně z něho tak trošku na meko. Tak meký. Dřep na jedné noze. Zvedneš nohu, ruce od sebe, sedneš si až úplně na lítko zadkem a zvedneš se. Dobre, ako Tani má okolo 40 rokov a toto spraví, toto neviem, či by som spravil. Kámo, neviem, či by som lupol pistol squat, to je uletené. Nevím, co se stane, když si sedneš. Jako jo. Akože tak, trochu to čítal. Pojď dolů radši. Já se jako je právě Jsi ne to. zkrácenej tam, ne? Jo. Tak níž to už takhle nejde. Aha, tak to jsi mě překvapil, ale Bro mu normálne robí oné, ty kokos, že doktorskú evaluáciu, vieš, že ale dobré. každý máme nějaký slabiny, každý. Tohle je moje slabina, no, našel si tady. Tady má 35? Bro, ja som si myslel, že má tak po 40, ako vyzerá tak na 40. Že máš půl bodu za to. Ne! Jo, protože jsi to udělal do půlky. Dej mi ten bod, dělej. Hele, to už bylo. Dobře, dám ti ho. Yes! Pedro, to je můj nový merch. Pěkný, co? A bro, ten malý typek je tam stále s nimi? On ich tam stále bombarduje, kámo? Bez toho. Že jo? To je nějaký To jsi youtuber? ty? Já? Jsi ty? Tak fakt tak já. No. Tak počkej, tak to chci 10% kámo z toho. Bro je businessman! Tak toto nič, bro je businessman. Hneď pýta percenta, vidí normálne, dýcha profit, Dodo dýcha profit, kámo. Ují, tyhle stylový trička, tady učí. Jasné, parkour, promo, Tari učí parkour, Ale promo, vzal jsem i jasné. pro tebe samozřejmě dáreček. OK. A ten chlapec, jo, chci taký. Kámo, daj jemu. Akorát ti to pak vyměním za menší. Bro ich tam normálne otravuje, ale že ako chápem, je šťastný z nich. Je z nich šťastný, takže chápem. Menší velikost až do... Menší? Klik, Bro, čo tam rozpráva im? Že hapčí? klik, A stačí jeden? 3. Ne. Jo. Ja mu dáva viacej bonusových vecí, než reálne veci. Pojď ještě 2. A mne dáš darček, na teba zavolám sociálku. Moc hezky. Bacha na nohy, ať neukoukej. Bro, ide skúšať tiež. Super. Super. Normální chůze po rukou, handwalk, ale Dodo udělá tohle. On ho chce zničiť, jemu to je jedno, on ho chce proste zbombardovať. To čo robí? Bro je šťastný, normálne neverí. Neverí. A já mám trošku věc. Cítíš se na to? Jo. Tak pojď. Budeš mít špinavý ruce. Ty jo, on je dobrý. Hoši, já nevím, jestli se... Ako nič, doma, nečakal som, že to lupne. To ma prekvapilo, to by som asi ani ja nedal, kámo. To je uletené. Nasratý, že toto je všetko, no. Ako toto celkom si, Dobre, musím začať trénovať stojku. jsem si mohl vybrat někoho lepšího do prvního dílu. Počkaj, bro, mu ešte hodí backflip. Co? To mu ešte lupolné. Klik! Ty kokos, kámo, hej. Toto nech zavolá Moriho robiť, však bro sa nevytrepe ani z Mercedesu. Dodo, ty machruješ! Frog handstand. 5 Tak to je crazy, kámo. To je crazy, to akože klobúk dole. vteřin. Je to na zdi, abys to neměl tak jednoduchý, protože na rovině bys to dal. Takhle OK. a zpátky do toho. Kámo, to nemusím. To nemusí nikdo. Já machruji jak ty. Takhle? Takhle a drž. 1, 2, 3, 4, 5. Dal to. No way. Dobre, vytlačil sa. Hej, kámo, to je crazy. Pretože to ten fanúšik sa tam strepal? Kde? Ty machruješ! Já nevím, jestli jsem si mohl vybrat někoho lepšího do prvního dílu. Nestrepal, však len urobil oné cartwheel. Blínsky kolo spravil. Co? Dodo, ty machruješ! Frog handstand. 5 Nestrepal, ty si ma nabejtil. To nemů... 2. Frajer. Ale dobre, pekne to dal. Poslední věc. Máš za úkol v poloroštěpu zvednout pusou ten kousek papíru. Čo mu dáva? To čo je za gunerské bomby?
Som to byl nevedel, že ten Dodo je overall akože atlet, ja len, že do fitka chodí. A ja som si myslel, to je halus. Uděláš tohle, ruce za záda. To je celý, tohle hec. No akože, tak poviem, že Tari, keby bol na chlapcov, tak by bol ako obľúbený. Stop. Než pojď. Kámo, no tak to jsem kůh. Tak to nedáš ani kdybys nevím co, i kdybys měl 1 000 000 odběratelů. Ty vogo. Bro ho normálne vybejtil, že wow, mohol. Koľko má on? 1 000 000. Tak to bys nedal ani kdybys měl 1 000 000, normálne ho ponížil. Já už mám milion. Kde? Na anglickém kanále. Třeba to se počítá. Ja mám 1 000 000 na anglickom, to je pravda, Haha, počítá, kámo. Český milion. Já jsem měl dřív milion jak ty. Hele, za Toto je halus, no tak toto. workout máš celkem, prosím pěkně, 5 bodů. Tak dám. Krásný, s bonusovým. A prečo si tam 4 len dal? Editor to nevyriešil. Jdeme na přeskoky. Budeme teď skákat parkour. Začneme lazyem, protože mám zeď po straně. Kopneš pravač. Strašne malé série, že mu tam dal editor takú kľudnú hudbu. Daj tam trošku akčnú hudbu, kámo, keď meníš proste tie zábery, alebo keď sa ti mení mood toho videa, tak zmeň hudbu, bro. Lebo pri takýchto IRL videách to je podľa mňa dosť dôležité, že mať proste prechod tej hudby. Mňa to proste série v pozadí, že je tam jedna a tá istá hudba stále dookola. Páči sa mi, keď sa hudba mení, alebo keď sa niečo deje dramatické, alebo ideš niečo skúšať, takže by tam dal, aj keď Dodo robil tie handstandy, tak tam mohol dať trošku dramatickú hudbu. Mne by to tak nabudilo toho človeka, vieš? Dáš pravou ruku. Ja som to tiež vedel, len raz som to spravil v škole, niekto ma strčil, tak mi tiekla krv. Dobrý, to ma mrzí. Jak mu to vrátil, to je úžasné. Jo, nenechal sa. Poser sa? Máš ban. Ale permanentný ban, nie iba na nejaký čas. Uži si to. Môžeš sa ísť ty posrať. OK. Tváre, máš 100 000, tak nehovor nič. Halíziko, a koľko máš ty odberov? Poďme sa porovnať. Koľko? Som ti tvojho idola urazil. Koľko máš ty? Som ti urazil idola? Ťa to trafilo pri srdiečku? Bro, však ten ťa ani nepozná. Pekný volt, pekný lazy voltík, pekný. Jak nic, two-hander. To je... Všetko najlepšie tvalerko na deň detí, ale však ja už nie som decko! Akože možno, teoreticky, keď to bereš tak, že som niekoho decko, tak môže byť. Taková základní věc. Mám 8 odberov, tak sa ozví brácho, keď budeš mať 10. S obou nohou, v obě ruce. O, dobre, pekne, to je taká speed verzia, taký speed, no. Dobrý. Ty jsi strašně v pohodě, jsme to sami, ale máš to vyšší. Já to Bro, je smutko, že mu to ide. mám pod prsa. 2 two-handry za sebou. Jeden, druhý. OK, taký klasický parkour, pekne. Yes. Nice. Yes! Frajer! A bro tam ešte to prakticky lupol. No, ako, dobre, pekné. Let's go. Máš za sebou právě svoji první parkourovou flow. Půjdeme teď úplně nejlehčí věc a to je speed step. Levá ruka, Hezký. OK. pravá noha. A tahle noha odrazová projde skrz díru. To je speed, no. To je celý. Takhle? Hezký. Jo. Další bod zadarmo skoro, viď? Yes. Půjdeme nejtěžší trik z těch všech přeskoků. Kong. Udělat tohle. Kong je ťažký, no, aby si nešuchol nohy a neroztrieskal si papulu. Ty vogo, tak na to jsem taky možná zkrácený, kámo. Tady bys ho měl dát. Koukej. Jo, dal z Konga. Pekne. Dobrý. Jo? Aha. Dámy a pánové, historická chvíle. Dodo přes země skáče Konga. Presne takto sme sa to učili s chalanmi, no, to je cool. Yes! Je to tam, bráško. Dobře. Hustý. Další trik je reverse. Odraz tady z lavičky, ruka tak, otočka, dopad. Yes. Dobre, OK. Netočil si ten zadek hned od začátku. Dělal si two-hander a Ale zmenil hudbu, to je cool. Teraz cením, že zmenil tú hudbu. pak až rotaci, ty ruce nedávat tak a točit to z toho, ale jednu tak a druhou do rotace už. Tak. OK.
Ty vole. Jdeme si dál. Tak jo, tak dobrý. A bonusový bod mi tam taky připij, že to komu na tobě. Bonusový bod ti dám za flow. Ty Za si to flow? musíš Ale dobre, však ale celkom mu to ide, nie? Hoši, čo na to hovoríte? Ide mu to? Príď mi, že mu to celkom ide. zasloužit. Co to je flow? Dáme několik skoků za sebou. Půjdeme tu hander, speed step a ten reverse. Tak, speed step. A. Nevadí. Ty vole, kámo, ten flow je docela těžký, když jakoby ty triky úplně neumíš, tak si to uvědomit, co jak musíš dělat. Kámo, já to vždycky zapomenu, co musím udělat. Dej tam pravou nohu a Bro zabudol flow. levou ruku. A pak běžíš na tu lavici. Kámo! To nadpájanie je strašne ťažké, s tým som aj ja celý život mal problém, nadpájať veci. A já nevěděl, že se budeš trápit s tímhle. Yes, pojď. Yes, a pojď. Ty krásu, no tak to nevím. Kroky nevychádzajú, no. To bylo taky hodně špíňa. Bro, to čo? Oni pozri! Stále tu normálne, oný, ty kokos, on streamuje, IRL stream, normálne má jedného diváka, dvoch. Ale jo, dobrý. Tamhle ses neodrazil ze zhora. Na budúce musí teba... Hoši, tak choďte napísať Tarimu, že zavolaj Twilera, choďte mu to napísať na Instagram, bo mne neodpísal. Všetci, čo ste tu, neviem, koľko tu máme dokopy ľudí, okolo 100 ľudí na obidvoch platformách, choďte mu napísať, že zavolaj Twilera. Že kúkame to je video, ty. Ale ze spora, jsi to stížil a tady to nebyl speed step. Já ti bod dám, brácho, ve chvíli, kdy tady dáš speed step. V té flow? Kámo. Hopa! Hopa! A hopa! Yes, pojď. No, a dobre. To tak. A dobre, dal to, pohoda. A za volty máš krásných 6 bodů. Jeda. Alebo mu to ideme naspamovať pod video. No a ešte mu budete robiť oný engagement a kvôli tomu mu bude to video viacej odporúčať. Nie. Tu připravenou žiněnku za mnou a jdeme na préca. Yes. To je skok na přesnost, uznám ti to, když to dopadneš a zůstaneš stát na místě. Ne. Ale bola by to halúz, akože keby dáme. Ako neviem, či starým sa... Ale tak nemusíš sa s ním akože baviť, víš jak. Jako tohle, oši, vemte si, že já jsem nikdy takovýhle věci neskákal, jako jo. A musíš pokrčit nohy při dopadu. Takhle, tohle byl vzorovej. Dobre, tak to je fakt, že základy parkouru proste. Ale je to těžký jako tam zůstat. Super práce. Ale nevzduším. Cením, jak si. Že Bro tam zase japuje v pozadí, nedám mu pokoj. Nice. Hej, ako musíš sa nechať, Tari vie ten parkour. To je cool. Dosť dobre to dal. tamhle máš přesně préco na ustání. Důležitý je Ty chalej tam jak dobrovoľník, no prisám Bohu. udělat tenhle pohyb, zůstat na tom. Cením, že aj žinienku doniesol. Prej, těžká. On to dal? Ale znal jsem to, nice. Na prváka. Ale bál jsem se docela. Fakt? Dodo vám chce něco říct? Já? Jo. A co chci říct? Zvládneš muscle up na zdi? Tak jsem zdravý, zajímá mě to. Na hrazdě to dám. Je to jiný pro člověka, co to umí Ty teraz budú robiť wallruny, hej? Budú bežať vlastne hore po stenách a bude sa musieť vyťahnuť, okej? na hrazdě, je to jiný. Vzal jsem tě sem k téhle zdi, protože tady zkusíš ketlíp. Yes. Bacha u ketlípu nenarazit kolenama do zdi. Aha. Pamatuju si na On je zdravotník, to dieťa je zdravotník, bro. To decko, čo si ich tam točí, tak je zdravotník, hej? Okej. Dobre. Atilu, která to narvala fakt do zdi a měla úplně A teraz sme pozerali na Tilu. Tu bola šťastnejšia. krvavý. Ne, jo. Sedneš si a jenom to pošleš do té zdi, zní to divně, viď? No, toto sú halúze, no. Toto sú halúze, takéto veci robiť. Nebudem hovoriť, trošku som sa pri tom aj ja rozďubal, víš jak. Yes, OK. Správně. Dopadneš na to Pekne do kedlipu, jak víno. a uděláš ten muscle up. Nohama vejš. Yes. Teď jsi vypadal jak mačka. Bro si to normálne užíva. Bro si to užíva. A podľa mňa chcel chytiť za ričku. Tak toto. A pojď muscle up. No. Yes. Frajer. Zabijáček, jako tohle, muscle up potrénujem. Aby se naučil muscle up, zkus udělat jednu věc. A tak to, je to muscle up oficiálne? Neviem. Dát si zápěstí takhle, pověsit se
takhle Aha. a udělat tohle. To je dosť na silu, no. Yes. Wow! A pojď ještě OK, yes, dobre dal, pekne. Toto je fakt ťažké jak blázen. přenose. Ne, nevadí. Máš to. To nevadí, mám to. Je to Dej mi veselé. Libovej. Ale jako je vidět, že jsem trošku potom. No já jsem ti říkal, že budeme odrbaný, podívej na detaily rukou. To není škaredé slovo? Tari nadáva pred GTA 6? Čože? Čože Tari nadáva pred GTA 6? A tak to asi nie je nadávka. Já mám takový dětský ručičky jako hladký jak prdelka. Bro by bol kamoš s Epsteinom. Ale super práce. To byl jakoby silovej. A ten dynamický, seš takhle vyvěšený a uděláš rychlej přítah a dáš takhle zápěstí. Opa. Nebo já bych už nepokoušel. Ne, jak chceš. Už mám bod, dej mi bod, dej mi bod. Dobrý, v pohodě. Ale ho skúša. Skúša ho, normálne ho to serie, že mu to ide. Jdeme na další triček a to je tik-tak. OK. Aby měl tik-tak význam, tak musíš změnit směr. Tady se odrazíš a dopadneš sem na tu zeď. Tak to tomu dáva, ale uletené. Viem, že ja som si raz takto rozžubal pri tom, tuším členok alebo koleno. Keď som takéto halúze robil, sa mi šmyklo. Som mal už vydratú podrážku a sa mi normálne šmyklo. OK. Hop. Yes. Proto skoro poslal Kongov normálne. No, OK. A když jsme skákali jako takhle, tak to vypadá právě hrozně těžce, třeba zvládl jsem to. A Tohle tohle vypadá jednoduše, a je těžký. ale je to těžké. Je to Takže ťažšie, je to no. technika. Úžasnej. Fakt? Jo, celá Pekne, dosť dobré. věda. Wall climb, ten si ještě dáme. Kdo udělá fotku tady s tou samolepkou na Instač a označíte mě, dostanete náramek. Zkombinujeme 3 techniky. Bro je normálne genius marketingový. Ja sa ho musím spýtať otázky. První je tik-tak, spor, tam muscle up ani dělat nemusíš. A potom už seš nahoře a vylezeš bez kolen až nahoru. Yes, volrany. Bez kolem musím. Jakože nemůžeš dělat tohle. To bolí. Parkouristi to nedělají. Ale vyťahol, pekne, vyťahol. Trošku jsem to dal tím maslapem, ale je to tam? Je to tam? Hoši, Nice. dopadneš někam sem, na nohy Aha. To mu odpeče kolena. a rovnou parakotou. Ty bylo tohle docela vysoko, ne? Je no. Fú, ale to mali cez rameno, nie cez hlavu. To bylo skvělý. Fakt? Proč jsi nešel odsaď? To je vejška, kam pojezd na to? Chceš bod? Bonusovej? Jo. Tak jo. Hneď ho hecol. Dodo je hodně soutěživý. Co to koleno, dej si 10. Pak si dáš 10 kliků. Ne. Áno, za to sa dávalo 10 klikov, no vždy keď si niečo počúbal, alebo za nadávky sme robili kliky. Za 2 kolena 20. Sotva se nohy dotknou, hned paráč. No, No, Yes. easy. ale dobre, pekne to dal. Dej mi tam ten bod. Máš ho tam. Ráda. Super práce, takže za tohle máš plný počet bodů plus bod navíc za odvahu. Yes. Jsme u 4. kategorie věcí a to jsou flipy, akrobacie. On ho ide lupnúť normálne, ide ho normálne flipy hrotiť, hej? Beko. Ale nedělal jsem ho rok, kámo. Já to tady nechci dělat. Pojď ho tady. Musíme pomalu se k tomu dostat. A co ještě umíš, kromě beka? To je všechno. Hvězdů. Ja tak to taky. Tak to ani neberu, kam, to mi každý ne. Bro, videl to na tých workshopoch. Normálne ho zaťalo, ty kokos, stislo ho. Jo, je to hvězda. Jo? Tak dobrý. Dáš si o jednu ruku? OK, decent. Píňácká, ale jo. Špiňácká dá se. Hvězdu si splnil, máš 1 bod. Yes. Pojď přemet. Přemet je něco, čeho se hodně lidí bojí. Tak to sa asi aj ja bojím. Jdeš takhle a jenom kopneš. Yes. No, No, je to akože dosť. A na záda. ale děláš jednu věc, že se odrážíš s obou nohou. Aha, že sa máš odražiť s jednou nohou, hej? A to ťa akože tá druhá ťa potom predbehne, OK. Je to Vlastne, riť ti predbehne hlavu. Je to tam, je to tam. dobrý. Takže bez žiněnky. Hneď ho hrotí takto. Yes. Nice. Jak nic? Ještě Jak líp nic? než předtím do žiněnky. Ne. Jmenuje Ty kokos. se to sklopka, česky kick up, anglicky. Takhle? Jo. A kopni. Dřív, Fúha. dřív zůstaneš stát a hned kopeš. OK. Ale je to náročné, ale mi to prišlo vtipné, jak zahučal.
Nice. Ty jsi to dal úplně tak. Jo? Ty jsi byl vohlej v zádech víc jak já, ty jsi dopadl úplně sem patama. No to je makaka. Letené. Jo. Čiže to je jak pohovor na trénera, nie na videjko s youtubermi. No inak ako... Dobrý je, dobre to otvoril s ním. To ti jde mnohem líp. Fakt? Ako ide pecky ten Dodo a podľa mňa ho chcel kvôli tej sledovanosti tam, alebo teda akože aby si vytriedili fanúšikov, lebo však Dodo má extrémnu sledovanosť podľa mňa na českom YouTube. By som aj povedal, že jednu fakt asi z najväčších aktuálne. Jako jo, akorát to bylo moc hvězdácký. Yes! Dobrý? Jo, tohle bylo hodně opičácký. Tohle bylo fakt Tak to bol najviac random efekt ever. jako makako. Dobrý, super práce. Jdeme na front flip. Fú, to hneď takto vonku. Hneď? To sa hecne? Hoši, hecne sa na to, či nie? Spíš se bojím, že když se rozsekám, že tohle není moc měkká ta. Já to zkusím a zjistím, jo? Musíš dopadnout nohama chvilku aspoň. Aha. Nesmíš padat záda. Tak je to No to ti vybije dých jak blázen. takový o psychice. Když dopadneš takhle, tak to nebolí. Wow, pěkně. OK, relatívne fajn. No, Hodně v ale klidu. dal mi to do zubů. Hezky. Zůstaň o chvilku díl zabalenej a dopadneš takhle. Koľko sa to bez rozbehu? To aspoň s rozbehom. Ty jsi to rozbalil brzy. Máš na to dát. Když to dáš, kámo, ty budeš úplně goat. No, ty to rozbaluješ brzy. Jo, púšťa to skoro, strašne skoro to púšťa. Možná si dám mikinu. To je ono, odlehčení. Stále to skoro púšťa. Do, kamaráde můj. Bylo moc do dálky. A dobre, už celkom dobré. Jo, Je tam. já jsem tě škrt. Dal ho. Yes! Ty rozběh hodně pomáhá. Kdybych to dělal od začátku, tak možná bych to dal dřív. Dal bys to dřív, Ale rozběh? víc jsem se bál, je to takový, že... Tak nás čeká už jenom Backflip? backflip. A dobre, hecol sa hneď na šupu do toho, to je celkom dobré. Co? Dobrý. Ale No to ty se jsi tam, počítá, ne? ty jsi tam jako máchl. Ty pokud nevím, takhle by to ještě víc nepříjemný. No ale pojď to zkusit. Myslíš, že to je finta? Je to finta, ty Ja, už ide Tari na povrch. takhle otáčíme tě. To je jak Venom, kámo, už ho to normálne ťaží, už chce sa dostať vonku. Normálne už dlho hral túto hru, že som normálny a už ho to nebaví. Děti, který neumí beko. Vidíš. Ty pokud kámo, jak jsem skákal ten front flip, tak se teď bojím, že to nedotočím, ale tam je hrozně moc místa u toho Tady, beka. jo, tady je víc času, proto říkám, že front flip je těžší jak beko. To je pravda. Backflip je strašne ťažký na psychiku. Nechci. Dobrý v pohodě, sorry. Už jsem hrozně takovej vyto. Laxní. Yes. Dobrá práce, Dodo. Díky. Jdem to obodovat. Je tak těžký. Mohol povedať ododovať. Ty ses na to vykašlal. Na co? Na to beko. Kam nevykašlal? Ale tak dal jsi ho tak úplně divně a pak... No divně, ale dal jsem ho. A bod navíc jsem ti tady slíbil za to, když to beko dáš prostě na nohy. Tak, taká hudba. Bro ho zase vyhecoval. A dobré. Dá se. Jako dá se. A co ta ruka tam? Na co tam je? Ty vogo, nevím, já jsem to půl roku. Já to uznám, jsi frajer. Kolik youtuberů dá beko? Na tvrdým. Velký respekt, že jsi to dal. Překonejte Doda, vyzývám vás všechny. Překonejte ho, dávám bod Co na... nevím překonat, tak jako by neudělal jsem zase tak dobrý výkon. To asi nikto neprekoná, je dosť atletický ten chlapec, ty vole. Neviem, či tam niekto bude atletickejší z youtuberov. Neviem, koho by tam, čo vieš... Kto je taký atletický reálne youtuber? Máme nejakých youtuberov, čo sú že turboatletickí, nejaký že dobrý v takýchto veciach? Takže oficiálně. Ty? Ja by som sa dosral backflip na zemi asi. To som nerobil už 35 000 rokov. Dodo, ti dávám 24 bodů. Big atletický. Nice. Gratulace. Ale dobrý edit do riti, fakt dobrý edit. Hento mi príde, že to má vygenerované všetko AI-kom. Že strašne hrotí to AI-ko, aj tá nálepka mi príde úplne taká AI-ková, ale tak... Ako peniaze na to má do riti, víš jak. Díky. Děkuji. Wow. No a pokud se vám video líbilo, dávajte Dobre, halus, pleskne odbera, čau.